máme hrátky sexuální, ano, a šukonice, ano, která má prdel bohatá. Ale ta se pořád brání. Ano, ale co? Ale ta vyčerpává zuby. Ale ta cení zuby. Zuby cení. Ano, píchnou jí do prdele. A dostala titanovku. Ty titanovku. Co? Podívejte se na to, on tady tahá nohy. Chtěj vyprchy, taky tahá nohy. Ahoj! Ale počkej, záběr na mě, no. Ano, to je Bambrinos. Brambrinos. Ano, Alenka si postavila. A směje se. Ty Lucino, co to ale prohlo? Ambroši tam šáhá za kalhou. Aneta je povolná. Vidíš to, Olivere? Aneta je povolná. Už jí tam dává náplasti. Aneta drží ozdobu v ruce. Ano, už mu dá nakládačku. Ano, Radka je nemocná. Nemluvící. Co to tady ukazuje za prostý slova? A počkej, můžu? Ahoj, Nikolko. Si dáváme displej do tvých rukou. Ano. Tohle je Nikola řečená velká bembeřice. Kdo? No, to je hybrida. Ano, Radek si balí věci. Velký bambán. Velký bambáno. Aneta bude mít bambíno. Ano, Radku, neumíš ukazovat pakáče. Já jdu rošlapej tu ozdobu, ať je trošku zrušo. Ať je prdel, jak něco. Hoď to. Hoď to, Radune, hoď to. Ano, fotbálek. Fotbálek. Ano, ale to dáva. Fotbálek s ozdobou. A Nikola. Ano, parádní zlato. Koukejte na tu zlatou kouli. Radune, já ti počím fantasy do šátky to. Je jak v tom. Čerty nejsou žerty. Jo. A nejde rozbíjí kouli na všechny bokovy. To na náhradní. Tak počkej. Alibi. Výborně. Ano. Máme tady novou osamu ve hře. Ano. Aneta jde rozbíjet. Ano, super. Aneta, pořádně to rozšlápni. Aneta vyprala zlaté vajce, rozpíštěná na kusy. Nikole, když tam mě toho. Nikola vošoustává. Já ti to video dám na profil. Tak jo. Ano. Záběr na Anetu. A do výstřihu, dělejte. A do výstřihu. Tady. A má pod prdelí Rasláno. Toto zbylo z ozdoby, bohužel. A toto je Nikolka.